Smyslem výtvarného díla je hledání krásy a transcendence ducha. Výtvarné dílo tedy slouží k proměně člověka, bytost duchovního ideálu a tedy bytost milující. K tomu používáme materii, bereme ji z přírody. Otiskujeme do ní vlastní duchovní stav. Jedná se tedy vždy o destrukci dokonalého stavu, kterým je v daném okamžiku příroda. Výsledek je však pokaždé horší než původní stav. Z toho důvodu nemá více smyslu tratit drahocenný čas vyměřený člověku na vytváření pomíjivého. Ale tvůrce by se měl účastnit věčného. Jediným věčným dílem je příroda. Příroda je láska a moudré je milovat přírodu. Tento strom vytržený ze země při vichřici je výtvarným dílem, které se stává živým skrze člověka. A to je cílem moudrých. Rozhojňovat, zachovávat přírodu a tak ji milovat. Být účasten přírody, její součástí, je důvodem naší fyzické existence.